Statistiky říkají, že prospíme 36% života. No tak to už stojí za to pořídit si pořádnou madraci. A v natuci Itálie mají bylinkovou. Akorát nevím, co si pod tím mám představit. No nasekáš si levanduly, dáš ji do pytle a jdeš spát? A nebo se zeptáš Marcely Veselý? Natuci Itálie nabízí různé druhy madrací a mě nejvíc zaujala ta bylinková, co si pod ní mám představit. Jedná se o biomadraci Natuci, která je vyrobená čistě z přírodních materiálů, které jsou tam uloženy ve vrstvách a vlastně každá ta vrstva má svou funkci. A jaké ty vrstvy jsou? Jsou všechny přírodní? Jsou všechny přírodní a můžeme tam najít například přírodní gumu, nebo koňské žíně, nebo kokosová vlákna, nebo eukalyptus, mořské řasy. A jaké mají nějaké funkce, když tu madraci mám? Tak například koňské žíně, vlastně díky nim je madrace pevnější, koňské žíně odvádějí vlhkost, kokosová vlákna dělají madraci pružnou, eukalyptus, ten všichni známe pro svoje uklidňující účinky. A mořské řasy, to zase budou znát určitě lidé, které trápí astma a jezdí každý rok na dovolenou, že to nám zase umožňuje přirozené volné dýchání. Jo, inhalují ten jod vlastně z madrace. Vy jste zmínila ty koňské žíně, že odvádějí vlhkost. Znamená to, že když se do té madrace v noci potím, takže to nějak rychleji to odvádí? Ano, přírodní materiály vlastně z nás odvádějí vlhkost a díky tomu v té madraci nezůstávají různé bakterie. To mi připadá úplně bezva. To znamená, já si koupím tu bylinkovou madraci, lehnu si na ní, spím a vlastně teda inhaluju a uzdravuju se. Přesně tak, anebo ještě vám na tom můžeme doporučit stopr, což je vlastně 6-centimetrová madrace, která je z čistě přírodního latexu a která vlastně ještě zvyšuje komfort samotného spaní. Existují ty bylinkové madrace nebo biomadrace v různých variantách? Ano, máme dvě varianty, kdy jedna je vysoká 25 cm a druhá 18 cm. A vy máte ale ještě další zajímavou madraci. Máme ještě pružinovou madraci, kdy vlastně je zajímavá tím, že ty pružiny jsou uložené v jakoby latexových kapsičkách, díky čemu ta madrace je opravdu pohodlná a komfortní. A další zajímavostí této pružinové madrace je určitě to, že jedna strana je jakoby zimní a druhá letní. To znamená, že já tu madraci jako vždycky před sezónou otočím? Ano, přesně tak, záleží na ročním období, takže vlastně potom ta letní strana a úprava má funkci, že dokáže chladit a ta zimní naopak hřát. Tak madraci já mám vybranou, mně se líbí ta bylinková a teď bych ji chtěla položit do nějaký úžasný novinkový postel. Novinková postel je zrovna ta, u které stojíme, jedná se o model Venere, který tady máme vystavený v bílé kůži. No a bílá kůže já bych asi úplně nechtěla, je nějaká jiná varianta. Určitě můžeme tenhle model nabídnout jak v kůži, tak v látce, anebo i v mixu obojího, kdy se to dá kombinovat látka s kůží dohromady a navíc jde objednat i jako jedno lůžko, kdy potom tam sedí madrace 120 cm. A vy těch modelů postelí máte určitě víc, můžeme se podívat ještě na jiné? Určitě, pojďme dál. A tohle je váš nejprodávanější model postele? Ano, tohle je model Diamante, který je nejprodávanější mezi modely bez úložného prostoru na nožka. Potom ještě nabízíme postele s úložným prostorem, kde nejprodávanější model je model Feniče. Tohle je textilní model, můžou mít i jiné varianty. Ano, všechny modely vlastně nabízíme buď v látce, anebo v kůži. Tak mám vybranou bylinkovou madraci a i celou postel k tomu, ale ještě bych potřebovala ten zbývající nábytek do ložnice. To není problém, protože vlastně máme nábytek i pro celou ložnici, takže například noční stolky, toaletní stolky nebo různé komody, kdy vlastně i některé modely mají designově stejné komody a noční stolky. Potom teda nám ve výsledku působí ložnice harmonicky a všechno spolu krásně ladí. To znamená, že by to sladila i naše Lenka? To si pište, že to dokážu sladit. A vy můžete taky. Přijďte sem do Brna, do interiérového centra Soho nebo do budovy IBC. A pobočky najdete samozřejmě i v Praze na dvou místech. Všechny informace také na stránkách natuci.cz.